Vystoupení mnoha kapel, netradiční módní přehlídka, vystoupení žonglérské skupiny, program pro děti, ale i výborný gulášek. To vše pro vás chystají na dalším ročníku Festivalu Bezdomova. Festivalu, který pořádá oblastní charita Hradec Králové a snaží se tak upozorňovat na problematiku lidí bezdomova. Kdy? 10. září od 14 hodin. Kde? Hradec Králové, Kavčí plácek. Užijte si s námi Festival Bezdomova, festival bez předsudků. Každý člověk je pro nás důležitý. Více na www.charitahk.cz.